se týká této přednášky, je speciální pod názvem Ta architektura. Během toho celého roku tady vystupují architektky a jsou to takové monotematické přednášky, ale řekli jsme si, že by bylo fajn představit i české prostředí, ale vzhledem tomu, že jsme z České republiky a ty přednášející Čechoslovačky jsou pro vás dostupnější, tak není problém si najít o nich informace. Přesto ale víme, že tady na českém poli se děje mnoho zajímavého a proto právě jsme přikročili k těmto krátkým přednáškám desetiminutovým, které se vám snad budou líbit. Jinak, jako vždycky po přednáškových cyklech, máme sborníky textů a přednášek. Momentálně poslední sborník je švýcarské inspirace, což je za poslední rok 2014 a 15, který je ještě k dostání nahoře. Získá to ale pouze tak, že si koupíte nějaký jiný předmět od kruhu a ještě nás podpoříte, aby jsme mohli fungovat dál. A já už poprosím první přednášející Lenku Křemencovou. Jo, dobrý večer, Křemenovou, ale to nevadí, se to stává pořád. Já povím příběh vlastního domu. Tady jenom takový úvod. Tohle vesnice v Praze, Hloubětín, Praha 14. Je to dům, který jsme se rozhodli na tomhle pozemku dostavit a přestavit. Dělali jsme to s Davidem Maštálkou jako diplomky, on na tom pozemku navrhnul a postavil čajový dům, který je tady na modelu, to je vlastně příprava prezentace na umprumce a já tam vzadu ještě dolepuju model. Je potřeba říct, že bylo několik variant, je to taková jako vždycky zpověď asi architekta, když si dělá něco pro sebe. Já to tady vlastně ukazuju proto, abych předzala, jak nás baví přemýšlet o architektuře. Byl důležitý i oponent, Martin Rajniš. My jsme měli varianty, které byly menší, protože jsme se s dřevostavovou hodně báli jít na kraj pozemku, na hranici. On řekl, tak na úředníky se vyser. Tak jsme to udělali a dva roky trvalo, než jsme získali povolení. Tohle je jednoduchý koncept, starý dům, kameny a do něj na středový ose vstoupil dřevěný dům v místě původního vstupu. To je takový idylický obrázek po 6 letech. 2014 jsme se tam nastěhovali, 2 roky teda stavební povolení a tohle je někdy třetí rok třeba. Citlivá rekonstrukce nemusí vždycky jako znamenat, že jenom oprašujete. To je právě ten vstup, že jo, pro ten dřevěný dům. Asi další, jako po těch 2 letech stavebního povolení, jsme asi 2,5 roku opravovali toto. To jsou 2 světnice, ale tohle byl ten důvod. 2 české placky, klenby, docela hororovým stavu. Tady jsou sondy, které jsme tam měli asi 5 let, které se ukázaly, že praskají samozřejmě, takže se to hejbalo. Když někdo za náma přijde, že chce rekonstruovat dům, tak se vždycky tam jsme hodně rád, jestli opravdu tam je spíš to, ta emoce, než že by se to vyplatilo. My jsme ten dům měli rádi a pustili jsme se do toho a pak se nám ten dům odděčí nakonec. Tohle je asi nějaký předposlední rok, kdy už vstupovala dřevostavba, kterou jsme dělali s firmou Vitore. Tohle je, to ukazuju, to je jako taková částečná parta, testaři, zedníci. Těch lidí si moc vážím, oni s náma zkoušeli různé experimenty, na které nejsou zvyklí, třeba opalovanou fasádu. My jsme ten dřevěný dům chtěli dělat černý a měli jsme vyzkoušení opalování na čajových domech, ale popravdě jsme sami nejdřív přemýšleli o tom, že ho natřeme. Pak jsme zjistili, že to je docela drahý. To opalování je vlastně výhodný v tom, že chrání to je dřevo proti houbám, broukům a tak dále, protože je vlastně umrtvený. A zároveň můžete nakoupit levný chlupatý prkna a pak je vlastně opálit, neplatíte za ty houblování. Takhle to pak teda vypadá jakoby z ulice.
Tady v tom je ateliér, kde pracujeme, tohle je bývalý chlívek, dneska zasedačka, to je jediné místo, kam bereme klienty do chlívku, a tady vzadu bydlíme. Tak, tohle ještě detail vlastně z toho opalování. Máme to hrozně rádi, protože nejenom, že to má krásnou černou barvu, ale vlastně ta textura je taková třpitivá, když svítí sluníčko, je to hrozně živý a tohle je jenom detail vlastně, že výfuk ze záchoda může vypadat jinak než takový ty plastový lamely. Tahle jedna věc jsou šamotový kamna. V určitý době jsme tomuhle propadli, protože to vydává tak úžasný teplo, že krobové vložky a otevřený krby od té doby vůbec neděláme. Můžete vlastně dělat jakýkoliv design, může to být úplně minimalistický, ne jako tohle ve stěně, ale vlastně sála to, topí to, hřeje to, prostě to vlnění, který z toho vychází, to sály teplé, je hodně podobný sluníčku. Takhle to pak dopadlo hotový, když jsme vlastně to jako propojili s tou klembou. Tohle je workshop penetrování. Studenti architektury z Liberce nám moc pomohli několikrát. No, co dodat, velcím děkujeme. Než to bylo k penetrování, tak tam byl Lumír a jeho kamarád. My jsme byli hrozně nadšení z toho, že jsme s ní domluvili všechny ty oblí rohy. Vždycky ty řemeslníci z nás byli nervózně, říkali, vy nám budete nadávat. My jsme vlastně od ní chtěli tu nedokonalost, tu křivost, protože to je starý barák a rozhodně jsme nechtěli, aby to vypadalo prostě, když to vyjelo z nějakého stroje. Takže vždycky, když přišli, tak nejdřív říkali, budete na nás naštvaná. A já říkám, ne, to je krásný. A oni se pak takhle podepsali tam třeba, to mi přišlo hrozně roztomilý, že i oni jako na to pak byli pyšní. No, takhle. Pak jsme teda s těma rohama takhle se zbláznili i na fasádě. Tohle je vlastně ještě původní okno a dělali jsme vlastně takovýhle různý ostění. Řešili jsme, jak vlastně udělat omítku se zatepleným domem, protože ten kamenej zděný dům je zateplený. A našli jsme takovýhle výborný škrabky, jak vlastně zaoblit rohy, aby taky zase nebyly úplně tak jako tupě hranatý a prostě to pracovalo s tou omítkou na starém domě. Dvorek. Tady vlastně teda je ateliér, to je ten chlívek se zasedačkou. Já to tady ukazuju vlastně kvůli dalšímu, ne, to není jedno řemeslo, kvůli Vojtěchu Bilišičovi, což je náš kamarád, spolužák, sochař, tesař, ale říká, že nejradši zahradník. On dělal tady tu terasu a bylo skvělý. Po těch třeba 5 letech, kdy jsme dělali vlastní dům, tak jsme z toho byli tak unavený, že jsme byli hrozně rádi, že do toho vstoupil někdo třetí a vlastně jsme si jenom řekli, hele, my chceme nějaký díry tady na kytky, já potřebujeme lavičku, prostě jsme najednou dávali to zadání a on to takhle krásně vymyslel. No, tohle vlastně teda lavička od Vojty Bilišiče, na tom je vlastně jako barový stolek, když jdem do té zasedačky, tak se tam dají položit věci a zároveň to dá sundat jako stoleček na kafíčko, tady prostě to všechno vymyslel a šuplík na krémy, na boty. A tohle to je zase jako vlna prostě s deštěm, to je, aby nebylo vidět na záchod, protože za tím oknem je záchod, takže jsme těmi velký okno na záchod. No. Ale naproti je zasedačka, takže a tohle je taky schodiště od Vojty Bilišiče. Takovýhle prostě modřínový prkna. Tohle vlastně vzadu terasa, zadní fasáda toho dřevěného domu, to už je soukromá část. A to schodiště vlastně pak už se propoje rovnou z kuchyní. No, je to takovýhle sedací terasa. Tohle je teda už té dřevní části, co prošla tím kamenným domem dozadu. Tady pro nás byla hrozně důležitá tahle třešeň. Celou dobu, těch 6 let, jsme bojovali za to, aby přežila. A ona to fakt zvládla, protože ona je asi jenom 1,5 metru od té fasády, takže všechny základy, všechno to šlo kolem ní. A ona se nakonec dokonce uzdravila. Ona měla tu jako šárku a děčko to nemá vůbec, takže vždycky. Schodiště. My moc nepracujeme v našich projektech s betonem, ale od té doby, co jsme se dostali k tomu odlej tohle schodiště, tak vedle těch šamotových kamen, tak to je další taková závislost. Nás na tom hrozně bavila spolupráce s firmou DNA Design. To jsou prostě šikovní lidi z Jižní Moravy, kteří se zabývají jenom spirálama. Takže když jste potřebovali spirálu, tak
Tady dělám reklamu. Takhle to vypadalo vlastně v momentě, když to bylo odlitý, oni postavili takovýhle bednění okolo, takový hardcore, to je právě to, co nás na tom baví. Jako moc si neužívám jako ten dokonalej Tadao Ando beton, ale vlastně tady ten hardcore s těma všema prknama, to jsme fakt jako provali. A takhle byla dokumentace. To je důležitý říct, jsme vůbec neměli prováděčku na ten. Měli jsme stavení povolení, že? Cížem klientům říkám, že nestačí. Prostě na to nebyl čas, tak se rovnou, že těch furt pomalu stavilo, měnilo se to. Ona by ta dokumentace stejně neplatila po prvním roce. A tady vlastně třeba ty divné oblouky, to je, jak vzniklo nahoře ta výstupní podesta, tak jsme se bavili s panem Eichlerem, tak to zatáhneme takhle, on to kreslil takhle. A na tohle jsme si podepsali nabídku a oni to pak vodili, no prostě skvělý. Tohle je ateliér, to je vlastně v té dřevěné části vepředu směrem do ulice. Tady jsme jakoby v interiéru, tady to ukazuju vlastně hlavně kvůli té knihovně, když člověk staví, tak velká část toho rozpočtu jako skončí v té stavbě a na ten interiér je hodně těžký už jako ty peníze udržet. Takže jsme přemýšleli, jak to vymyslet, aby jsme měli na všechny knihovny. A vymysleli jsme s firmou Vittore Barter, že jsme dělali stánek na veletrh dřevostavby a tady už je naše knihovna a naše schodiště. Je to vlastně jako ve velikosti toho ateliéru přesně. Oni měli jako skvělý výstavní prostor, my se to pak odvezli do toho ruchu. Dřevostavby rád bavím, to je ale jako jejich moto, ale nás taky to. No když vy barterujete nábytek, tak jako nemá třeba povrchovku, no, tak musíte prostě ho obrousit. Ale tak to musí prostě užívat. No a poslední už takový moment vedle domu je zahrada. Hrozně nás baví vegetační střechy, takže co je trochu rovný, tak se snažíme takhle ozelenit. Takhle to vypadá na podzim, pomohli nám vlastně s výběrem těch kytek lidi, kteří si říkají Arboreus, takový dva mladí zahradníci, strašně živelní. Řekli jsme si vlastně, že jakoby fůzka zadání pro ty kytky je babičina zahrádka. No a oni navezli prostě takovýhle věci, jako ty, tohle už tam bylo, že? ty šeříky. A tohle vlastně ten červej dům, co dělal David jako diplomku. A tohle už je konec těch tý zasedačce v tom chlívku, ten starý model, ono se to trošku proměnilo, to je vidět. Museli třeba udělat méně oken, než to mělo. No a poslední závěr je, to jsou vlastně většina těch dodavatelů je skvělý, když ta stavba nakonec si udrží ty pozitivní vztahy a všichni se můžou sejít takhle na závěru jednoho stolu a prostě si to užít. Díky. Dobrý den, já jsem Karolína Vránková, jsem trochu odinut, já jsem novinářka a píšu o architektu, nejsem architekta, o architektuře píšu. A tady to je moje maminka, což je v tuhle chvíli můj jediný žijící biologický příbuzný, což je pro naše vyprávění podstatné, a k tomu se teprve dostanu. Jinak pracuji v Respektu už mnoho let. Dělám taky takový malý pořad na Rádiu 1, degustace designu se to jmenuje, spolu s Adamem Štěchem to děláme. A vlastně už asi 15 let píšu architektuře, designu, trochu i módě, prostě o těch creative industries. A moje takové nejbližší téma je bydlení. No a vlastně tuhle dnešní prezentaci jsem chtěla věnovat tomu, co všechno jako novináři řekli a vám čtenářům o bydlení, co nebyla pravda, co čtenáře zmátlo a popletlo a vedlo ke špatným rozhodnutím. A zjistila jsem ale, že těch věcí je hrozně moc,
že těch klišé obydlení, které se objeví v médiích, je strašně moc. A tak jsem si vybrala jenom, které se mě tak nejvíc asi osobně dotýká. A to je můj útulný domov. Takhle bych ho, jsem si ho nazvala, můj útulný domov, vypadá nějak takhle. Co se mi na tom zdá podezřelé, že totiž už mnoho let se klade takové rovnitko mezi to můj a domov. Že ten domov je něco, co je mé, pokud možno v mém osobním vlastnictví a co obývám já a možná se svojí teda tou nejužší nukleární rodinou, maminka, tatínek, děti, ale nikdo jiný tam vlastně jako kdyby nepatří. A tak to je samozřejmě jako sociální norma, tak se to traduje, ale myslím si, že novináři jsou na světě proto, aby ty sociální normy nějak dekonstruovali a nějak je rozebírali a ne, aby je dál šířili a potvrzovali bez hlavy. No a myslím si, že tady na tom opravdu noviny dost zapracovaly. Já jsem si procházela všechny ty články za mnoho let, co jsem jako tak narazila o bydlení opravdu. Ten můj útulný domov se tam všude objevuje, jsem si tady jeden takový zvlášť odstrašující jsem si vybrala, ten byl z Mladé fronty, pojednává o Jiřím R., můžeme si ho představit nějak takhle, o jeho partnerce. A oni, jak se v tom článku líčí, že oni už vlastně tomu Jiřímu je 27 let a již 4 roky bydlí po pronájmech, jo? Sledujeme to slovo po pronájmech. A dokonce, než kvůli, oni musí někdy ten svůj byt sdílí i s třetím člověkem a to soužití narušuje chtě nechtě jejich soukromí. Takže jenom takové dvě věty, které jako jasně říkají vlastně, kdo má pravdu, jak to má být. A teď dál ten článek pokračuje tak, že já osobně jsem měla do toho Jiřího velké obavy, protože on chce to vlastní bydlení a je ochoten se zadlužit do té míry, že budou jeden plat, té dvojici bude jeden plat dávat na hypotéku. Dokonce mají potom ovšem obavy, jak vlastně zvládnou reprodukci, protože jeden ten plat bude na tu hypotéku a prostě skoro bych řekla, že opravdu já pevně doufám, že ten Jiří prostě vzal rozum do hrsti a neposlechl ty novináře. No, tak tenhle ten dojem je takový povšechný, ale teď k tomu vyšel takový docela zajímavý výzkum, který dělal tým socioekonomie bydlení na Sociologickém ústavu Akademie věd a oni zkoumali ty lidi, kteří vstupují na trh s bydlením, mladé lidi a oni opravdu všichni vlastně nebo ve velké míře tvrdili nebo chtěli ten svůj vlastní byt, ten svůj útulný byt v osobním vlastnictví a jak se zjistilo v tom výzkumu, tak zdrojem toho pocitu, ty zdroje jsou různé, noviny to jsou taky, média a taky jsou to do velké míry rodiče, ku podivu, že opravdu tenhle ten názor se přenáší z té minulé generace, ovšem ta minulá generace 20 let zpátky vyrůstala vlastně nebo žila v úplně jiném světě. Vlastně ten svět se opravdu hodně změnil, zvýšila se mobilita, tím pádem se rozvolnily rodinné vazby. Hodně lidí na tom třeba jako já, že má málo těch biologických příbuzných nebo jsou daleko, pak je opravdu dramatický nárůst těch jednočlenných domácností, což jsou zvlášť teda křehké domácnosti, a protože oni jsou vlastně nejvíc ohroženy nějakou třeba ztrátou zaměstnání nebo chudobou. Vlastně život se prodloužil, takže ta rodinná fáze života se relativně zkrátila. Změnil se trh práce, takže přibývá lidí s nepravidelnými příjmy. Prodloužila se to období postadolescence, toho dospívání, které se natáhlo prostě na desítky let, než člověk vlastně skutečně konečně dospěje a chce teda založit to vlastní a tak dál. Čili prostě ten svět je jiný. No a vlastně jako je to taková, zdá se mi, že to je trochu znepokojivé v tom novém světě věřit vlastně věcem, které platily pro nějakou úplně jinou realitu. A mně se to tak nějak dlouho zdálo, a pak jsem v roce 2009 odjela na stáž do Berlína a tam se mi vlastně poprvé docela ulevilo, protože jsem zjistila, že tahle ta česká sociální norma tam vlastně neplatí. Co se týče těch vlastnických vztahů, takže tam 50% lidí žije v nájmu docela spokojeně.
Už tam jsou i taky různé družstevní byty, různé hybridní modely toho vlastnictví. A pak, že vlastně ani neplatí to, že ten můj domov musí být jenom můj, že tam opravdu nemá přístup nikdo mimo tu nejbližší rodinu. Takže já jsem tam vlastně měla příležitost udělat takový malý výzkum. Já jsem už o něm několikrát mluvila, tak se nechci opakovat, jak já to jen tak jenom pro rychlost ručně shrnu. Jsem vlastně zkoumala tři takové prostředí, kde se žilo s nějakým podílem sdílením. Tady to je jedno z nich, to bylo taky docela extrém, tam se sdílelo všechno a všude, například i jídlo v ledničce, kromě toho, které bylo výslovně označeno nápisem ego. Jinak se všechno bylo všech. Je tady ještě taky další fotografie, ale pak to bylo takové, jako, řekněme, jako takové měšťanštější prostředí, takové rodinné domky v soukromém vlastnictví, v osobním vlastnictví, které ale sdílí pozemek docela velký. Takže vlastně ty domky patří rodinám, ale pozemek je společný a společně užívají, což se zdá být úplně vlastně hrozně efektivní řešení. Pak tohle je takový bytový dům, který je postavený formou Baugruppe, to jste jistě už všichni zaregistrovali, a že tam ty obyvatelé teda sdílejí taky nějaké prostory, střešní terasu, klubovnu, zahradu. No a vlastně se ukázalo, že to jako není až takový problém a že to je v mnoha ohledech velmi jako efektivní, ekonomicky výhodné, protože vlastně tím sdílením se, když se něco sdílí, tak ty náklady se prostě dělí. Technicky, že to je dobré i sociálně. A vlastně tohle teda, to jsme 5 let zpátky, ten můj výzkum, to je 5 let zpátky od té doby, konkrétně v tom Berlíně, že Berlín je Berlína, že ho vlastně nemůžeme prostě Berlín přenášet do Prahy, ale to nevadí, tam se ten vývoj šel dál, hodně se tam vlastně tím vlastně nepřemýšlelo, a tady tohle to je taky můj známý, jmenuje se Michel Lafon, a je, sám sebe označuje jako fanatika sdílení. A on vlastně tady je zrovna jak nějakým vlastně nadšeným mladým lidem vysvětluje svoji teorii, že se probíhá posun od do it yourself k DIT, do it together. Takže prostě člověk, který tomu opravdu věří, a on žije takovémhle komplexu, který se jmenuje Spreefeld, a tam vlastně v těch domech, které vidíme, které na první pohled nevypadají nějak zvláštně, tak tam jsou opravdu úplně originální typologie bytů, kde třeba on konkrétně žije se svou ženou ve dvojpokojovém bytě, jako je malém, celkem skromném, a k tomu je velký sdílený obývák, velká terasa. A takhle vlastně těch typů bytů je tam celá řada. I tady ten Michel, který teda velký fanoušek sdílení, tak samozřejmě připouští, že problémů je celá řada. Například i to, že tady v tom komplexu ti lidé, kteří do toho vstupovali, jakože tam budou vlastně nájemní byty nebo družstevní byty, lidé budou platit nájem, tak teď mnozí z nich chtějí ty byty odkoupit do osobního vlastnictví, neboť ta teda touha vlastnit ten svůj domov je asi opravdu docela hluboce zakořeněná v lidé. Samozřejmě nese to sebou řadu dalších komplikací. A tenhle ten Michel sám říká, že to je takový model vhodný třeba pro 5 nebo 10% populace. No, ale já si myslím, že těch 5 nebo 10% lidí může docela rádo prostě zvolit nějaký jiný model, který se teda vymyká té české sociální normě. A teďka budu trochu osobní. Tady to je u nás doma. Já to ještě řeknu takhle, když jsem přijela z toho Německa, tak mi se právě vlastně strašně ulevilo, že tady ten, že vlastně nemusí mít ten můj útulný domov. Že můžu vlastně žít trochu jinak a mnohem jako možná jako způsobem, kterým bude líp vyhovovat. Takže tady to je právě náš útulný domov, kde teda žije 8 lidí, z nichž nikdo s nikým není biologicky příbuzný. A
Já jsem trochu extrém, protože ještě navíc vychovávám nevlastní děti, ale a taky to teda takhle u nás nevypadá pořád, není to tak, že bychom pořád jenom seděli u společného stolu, to jsou normálně jako oddělené domácnosti a tak dále, no ale prostě je tam velký podíl sdílení, je tam taková jako spolupráce nebo výpomoc vzájemná a tak dále. No a co je pointa? Pointa teda není, že by každý musel žít v nějaké komunitě, ale pointa je, kterou můžeme zobecnit, jestli nechcete můj útulný domov, tak ho nemusíte mít a můžete si život zařídit i jinak. A to je přesto, co vám říkají. No, a dokonce teda tak, že to bude mnohem ekonomičtější, efektivnější, pro vás výhodnější. Že se to dá doporučit zejména v případě, že jste na tom třeba jako já, že nemáte tu záchytnou síť rodiny, pak je velmi logické si vybudovat nějakou tu sociální záchytnou nebo podpůrnou síť nějak jinak. No a abyste nevěřili novinářům ani svým rodičům. A já se teď vracím takovým trošku násilným oblokem ke své mamince, ale doufám, že se na mě nezlobí. A děkuju. Dobrý večer, ja som Táňa Kolárová, prichádzam na dnešné podujatie a na pozvanie kruhu, za čo chcem Petre poďakovať, z Bratislavy. Nezvyknem veľa rozprávať, skôr mám opačné garde, že si pozývam na svoje podujatie hosti a dneska som v úplne ako keby obratenej pozícii, ale prijala som pozvanie medzi vás, možno preto, že je tu cítiť veľkú energiu a páči sa mi vaše logo, takže ešte raz ďakujem. Ja som sa posadila preto, lebo klubovka. Dobrá káva, dobrý dizajn, dobrá architektúra, dobrí ľudia a dobrý večer. Prišla som síce z Bratislavy, ale klubovku sme kedysi v roku 2002 založili vo veľmi charizmatickom meste Prešov, odkiaľ pochádzam. A bola tam veľmi silná taká energia, nezávislá scéna hudobníkov, divadelníkov, veľmi silná scéna architektov. A to celé vlastne dávalo živnú pôdu, pretože že sme si povedali v malej kaviarničke, že založíme klub, kde si budeme pozývať významných tvorcov, alebo všeobecne tvorcov, dobrých tvorcov z architektúry, z dizajnu, z baletu, fotografov, rôznych ľudí. Nemalo to žiadny presný, nejaký určený scénar dopredu. A keď sme to zakladali, tak musím povedať, že nemalo to nejaký presný cieľ. My sme iba chceli mať dobrý klub, chceli sme sa stretnúť, chceli sme debatovať, diskutovať. Nikto nevedel, keď zakladáte nejakú vec, alebo keď iba rozmýšľate o nejakej veci, že to chcete urobiť, tak nikdy neviete, ako to dopadne. Ale keď to robíte s veľkým srdcom, nechcem povedať, ale možno poviem, že s láskou, s odhodlaním, s nadšením a s fantastickými ľuďmi, neviete presne, ako to dopadne, ale môžete iba tušiť, že to bude dobrá vec. A klubovka sa stala dobrou vecou a ja som rada, že som bola pri nej a že som bola možno aj srdcom. Tak toto je nejaká plejada ľudí, keď som si dneska chystala, alebo zo pár dní dozadu, keď som si chystala túto prezentáciu, tak by som nechcela, aby vyznela, že tu budeme rozprávať o nejakých nástrojčivých témach, o problémoch v architektúre, v dizajne.
určite sú na to iné podujatia. Ja chcela by som, aby to bol výpočet, koľko hostí tam bolo, na akých miestach sa klubovka diala. Chcela som, aby ste si možno z tejto mojej prezentácie odnesli emóciu. Emócia a myšlienka bola to hlavné, čo klubovku sprevádzalo. Ja by som prešla k ostatným fotkám. Vybrala som zo pár hostí klubovky, významných tvorcov na svetovej scéne, ktorí priniesli do Bratislavy a na Slovensko silné myšlienky, silnú emóciu, silné pocity. Tak ja by som... Organizátori kruhu sa zľakli, lebo ja som im poslala prezentáciu 400 fotiek, takže každá fotka pôjde sekundu a pol. A snáď by som bola rada, ak by ste si z toho odniesli ako keby istý film, istú emóciu, istý zážitok, ktorý sa dial v Bratislave, Prahe a nakoniec v Prešove. Božek Šípek. Božek Šípek, je mi ľúto, že už tu nie je, je mi veľmi ľúto, bude mi veľmi chýbať hlas jeho telefóne, že Taťano, som v Bratislave, máš chvíli čas. Strávili sme veľa času, vďaka nemu prišlo na Slovensko strašne veľa hostí, Pavlo Piva, Aleš Najbrd, Ronarad. Bol hosťom takisto od začiatku v Prešove. Spolu sme asi strávili aj chvíle v jeho galerii tuto v Prahe, čiže na tých obrázkoch, ja to nechcem ani komentovať, je tam vidieť veľa zážitkov, čo sme spolu prežili. Buďte radi, že ste mali takúto osobnosť. Musím povedať, že s Božkom Šípkom sme strávili veľa chvíľ, veľmi si obľúbil Mariana Vargu a v takých iných debatách, ako na klubovke, nás učil ochutnávať jedlo, rozprával nám nekonečné príbehy zo svojho cestovateľského a iného sveta. A tak nám doniesol aj Rona Arada a urobili sme klubovku v Bratislave. Rona Arad, musím povedať, že keď prišiel do Bratislavy, tak sme ho pozvali do zrekonštruovaného klubu, baru Hore MOSNP. Keď sme mu ukázali tento interiér, kývol, že rýchlo chce ísť z tohto priestoru preč, pretože je tam klasika, sú tam klasické stoličky, ktorých on vlastne všade zažíva vo veľkom mestách. Chcel by zažiť niečo, čo je dole v meste, nejakú atmosféru nejakého klubu. A tak sme aj skončili sme nejaké 4-5 ráno z karaoke. Naozaj znova veľké rozprávania, veľké pozvania do Milána, kde mal prezentáciu, takže na týchto obrázkoch vám len chcem ukázať, aj na celej tejto klubovke vám chcem povedať, že klubovka bola na začiatku aj robená tak, že nie nejaké problémy o architektúre a dizajne, ale boli to rozprávania o ich inšpirácii, o ich motivácii, kde to celé začínalo, prečo robia prácu takú, akú robia, prečo ju vôbec robia, čo ich na tej práci baví. Tak Fabio Novembre. Fabio Novembre bol v Bratislave dvakrát. Raz na klubovke v úplne jej začiatkoch a potom neskôr na festivale Dní architektúry a dizajnu, kde z klubovky vznikol tento formát. Musím povedať, že istým spôsobom Rojko, veľký chlapec a stále zaľúbený. Stále zaľúbený do svojej manželky. Všetci títo ľudia boli istým spôsobom veľmi skromní. Seymour prišiel, my sme mu pripravili priestor, kde bude prezentovať a chvíľu predtým, pol hodinu predtým nám povedal, že nebude v tejto sále, že sa mu tá sála nepáči, že potrebuje niečo garážové, tak za pol hodiny sme prestavali celú scénu a nakoniec celá jeho prezentácia bola betónovej garáži. Musím povedať, že jedna z najlepších kluboviek a takéto divadielko nám zahral vo fotoateliéri.
Potom s ním boli veľmi krásne stretnutia v Miláne s Burlekovcami. Veľmi, veľmi rozmýšľajúci človek a vždycky, keď bol v Bratislave, tak si kresol Gaetano Pešče. Gaetano Pešče prišiel vlastne ani prišiel na letisko do Viedne, kde som chvíľočku meškala a nikto ho tam nečakal, stalo sa mi to iba pri ňom. Ale vždycky predtým, ako si ja pozývam nejakých ľudí, vždycky si o nich veľa načítam, ako rozmýšľajú, čo majú radi, čo milujú, čo chcú, tak sme mu pripravili na odvoz Viedne do Bratislavy taliansky Fiat. A musím povedať, že na tom viedenskom letisku bol trošičku namrzený, že ho tam nikto nečaká, ale v momente, keď zbadal autíčko Fiat, pretože pochádza, žije v New Yorku, ale pochádza z Benátok, tak okamžite proste to srdce sa mu otvorilo a vlastne zamiloval si nás, strávil v Bratislave celý týždeň. Vždycky darčekom sme dávali Maximovu čižmu, Maxima Vlčovského. Priniesol veľké myšlienky, aj povedzme samotný ten jeho dizajn mal veľké myšlienky a možno takú myšlienku, že vždycky ho niečo vymyslí a potom ho niekto kopíruje dlhé roky. Rosana Orlandi. Rosana Orlandi, ako prišlo k jej pozvaniu, možno, že vám iba historky porozprávam, ako to celé začalo, tak niekde v Miláne mi Honza Nemeček dal na malý papierik pokrčený, že na klubovku by si mala zavolať Rosanu Orlandi, galeristku. Mala som ju načítanú, vedela som, kto to je, ale prišiel taký nenápadný impuls a ja som sa do toho pustila s tým, že to urobíme v Prahe a Bratislave. Bolo to v rámci design bloku, prišla veľká žena, malá veľká žena prišla, veľmi slobodný človek, otvorené srdce, vyhľadla si českých dizajnerov, ktorých potom pozvala aj k sebe do galérie, boli to deformácii chlapci, takže veľké myšlienky, opäť veľký človek s veľkým srdcom. Dizajnerov, vlastne, ktorých ona má v galérii, objavila ako mladé talenty a posunula ich do sveta, kde sú asi v nejakej inej pozícii, ale hlavne, že si všíma mladých a talentovaných ľudí. Bolo to veľké gesto. Večer, keď sme sa rozchádzali, tak mi Rosana vravala, Tatiana, pozor mnou do Milana, a ja som mi vravala, že nie, že ja toto milujem Mariana Čekovského, našu scénu, ale toto je vidieť, ako sa asi cítila. Aj ona si zamilovala Mariana Čekovského, takže asi tak, a odkedy bola v Prahe a Bratislave, miluje Čechoslovákov, má ich rada a myslím, že aj v galerii má českých dizajnerov, myslím, že Dechem je tam teraz veľmi takým vzácnym, mladým českým, čo jej produktom, nechcem to takto povedať, Karim Rashid. No tak Karim Rashid prišiel, bolo to také zvláštne, Karim Rashid, lebo trošku som sa, nechcem povedať, obávala, že čo priniesie z tej Ameriky, čo teda ten Američan nám povie o dizajne. Ale musím povedať, že on hodinu a pol rozprával, tak to sa prechádzal po pódiu, za ním iba preskakovali obrázky a bola som veľmi milo prekvapená. Boli to veľké vízie, boli to myšlienky o odvahe, ako si máte všímať, keď si sadnete do autobusu, do vlaku, či sa tam cítite dobre alebo nie, ak nie, idete za tou spoločnosťou, oslovíte ju, čo by ste tam zmenili, čo by ste urobili lepšie, čiže bolo to zvláštne, ako rozmýšľa a aký to bol vlastne veľmi príjemný človek. Tá prednáška, musím povedať, že bola absolútne ako keby veľkou výzvou pre mladých, ako majú rozmýšľať, nemajú v ateliéri čakať, že príde klient a ponúkne im niečo, že vlastne tvorca, architekt, dizajner má sám byť a objavovať veci, ktoré treba zlepšovať, tak to bolo také jeho posolstvo. Ale asi zachraňuje Ameriku a tvorí za celú Ameriku, by som povedala, svoje dizajny, pretože je to tak. Tým, že
nám to trošku spestril. Boli jsme hore zase na moste, SNP v Bratislave nad vodou. Sám Karim pôsobil, ako keby priletel z UFA. S ufonmi, čiže bol aj DJ. Musím povedať, že všetci tí dizajneri, ktorí chodili k nám na klubovku, vycítili, že to nie je klasická prednáška, že je to klub, kde sú ľudia zaujímaví a chcú strašne veľa vedieť, čo robia, takže okamžite sa preladili na túto notu. Ak ma je potrebné zastaviť, tak ma kľudne zastavte, takže Karim radšej trošku viac. Takže asi takéto chvíle sme s ním zažívali, samozrejme so všetkými týmito dizajnermi sme aj po rokoch ostali veľmi dobrí priateľi. Matali Kraset pricestovala vlakom, vláčikom, bez veľkých nárokov, s nejakou poctivou prácou, ktorú robí vo Francúzsku a v Meritku veľmi priateľský človek a veľmi skromný človek. Takže... Neodhodla som to, ja som si to vyratala, že sekunda a pol jeden obrázok, ale... Ja to môžem aj tak rýchlejšie možno, ako sa to dá. Tak Lizenc Asymptote, takisto krásne jedné žienia s veľkými stavbami. Neviem, myslím, že v roku 2004 alebo v roku 2005 bola v Bratislave. Myslím, že ju oslovila aj Penta ako developer, aby niečo pre nich robila a súťaž, ale nakoniec to odmietla, pretože zistila, že nemajú veľké skúsenosti v nejakých experimentálnych stavbách. Tak toto je zaujímavý zjav. Toto prostriedku je synovec Rema Kolhasa, mladý Rem Kolhas, ktorý vyštudoval architektúru, bol architektom, ale architektúru premenil do topánok spolu s Clarkom Galahadom. Takže toto bola ich prezentácia veľmi, veľmi zaujímavá. A dneska vlastne vytvorili spolu značku na veľmi zaujímavú značku aj, a by som povedala, že trošku netradičnú na topánky. Tak opäť nejaká muzika, opäť nejaká dobrá partička. Hajon, veľký Rojko. Oslovili sme ho v Milane asi spôsobom, že môj syn ho stretol na chodníku a povedal, že moja mama organizuje v Bratislave a také podujete, bola by rada. Ak by si prišiel, samozrejme, oslovovali sme ho 2 roky už predtým, bolo to veľmi náročné. A potom to, keď ho zastavil môj syn a mu to celé vyrozprával, tak prijal pozvanie a jeho prednáška začínala presne tak, ako bola novinárka predo mnou. Veľký vzťah máme, domácnosť bez veľkého dizajnu. Mama ako fantastický rodič, fantastická kuchárka, čiže vždycky, neviem koľko rokov, aj keď budem mať, bude to stále veľký Rojko. Marcel Ihnačák, takto sa cítil medzi nami, takto nám to podpisoval, takto s riaditeľkou Design Centra Katkou Hubovou a takto pred hotelom a s kolegom Števom Polakovičom z ateliéru Good Good. David LaChapelle bol takisto aj v Prahe, čiže takto sa cítil, také to gesta v rukách, aby vyjadril to, čo cíti, veľké myšlienky, veľké odkazy pre mladých ľudí, aby sa ničoho nebali. Takže takto sme si ho užívali, takáto podpisovačka. Edouard François, no tak toto nás vždy postavilo do potlesku, pretože znova človek, ktorý mal myšlienku, že ničoho sa nebojte, ani ministra kultúry, ani štátnikov, nikoho, robte si svoje veci, ako najlepšie viete a potom to pôjde, ale takéto gesta. Určite sú vám títo ľudia známi. Pidudolf, fantastický človek, bola som rada a som rada, že bol hosťom klubovky. Takto sme si ho užívali aj s Albertom Di Stefanom,
který nám dal tip, aby jsme ho pozvali. Takže nekonečné, krásné, tvorivé, jednoduché myšlenky. Rudy Ricciotti. Tak partner chcel, aby pokrstil knihu, a tak toto dopadlo, keď rozsypal celou sádru na celé obecenstvo, na kamery, na všetko. Čiže bol to zažitok krstu kniha. Myslím si, že spoločnosť Rigips nikdy nezabudne na tento večer. A takto sme si ho užívali. Prezentáciu takisto mal strašne veľa obrázkov. Vravo, že mám tam ešte 2000 obrázkov. Chcete to vidieť? Nie, končím. Takže Marcio Kogan, keď poviem, prečo sme ho zavolali a chcem to rýchlo skončiť, je u nás architekt Elias Koček, ktorý istú noc nemohol spať a tak rozmýšľal, ako Kogan robí tie svoje domy, ako to, že tam nemá ten stĺp. Je to možné mať presklenia takéto dlhé, tak sa pýtal statika, tam to sedí. Ako je to možné? Nie, to vôbec nie je možné, tam proste to je retušované, to tam proste musí byť stĺp. Tak sme si ho potom z Brazílie pozvali na klobouku, aby nám to vysvetlil, ako tam tie stĺpy dáva, alebo nedáva. Nedáva ich tam. No, tak Orajito, ako rýchlo pribehol, tak rýchlo odišiel. Dobre, končím. Budem rada, ak sa zastavíte niekedy na klobouke, snad sa vidíme v Miláne, aby tam toho ešte veľa. Na záver vám iba chcem povedať jednu vec. Tak Ivan Van, hej. Tak J.O.S. Gerby, dobre. Chcem vám iba povedať, že ma nahovorili na knihu klubovka. Samozrejme, nevedeli sme ju ako uchopiť, tak sme si povedali, že sme oslovili teda 36 architektov, dizajnerov, hostí klubovky, aby nám napísali a odpovedali na jednoduchú otázku, o čom týchto dňoch rozmýšľate, a sú tam naozaj osobné výpovede o tom, o čom rozmýšľajú, či je to migrácia, či sú to osobné životy. Je vám i zaujímavá a je s albumom nejakých ružových obrazov toho, čo sme prežili, takže tak toto bude vyzerať kniha. A podporil nás Laufen, takže ďakujem pekne a prajem pekný večer. Dobrý večer, už to funguje. Já jsem Sabina Měšťanová a ráda bych vám tady představila něco z mojí práce a popovídala o svých dvou nejoblíbenějších profesích. Já jsem po vystudování Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze od ateliéru architektury u pana architekta Jana Fischera. A posléze, vlastně poslední rok, se to trošku změnilo. Absolvovala jsem vlastně diplomku, jsem měla s paní Evou Jeřičnou. A měla jsem to štěstí se dostat hnedka vlastně po škole do ateliéru DA Studio, tenkrát, to bylo DA Studio. A ještě ve spolupráci s Martinem Reinišem a posléze teda D3 a s kolegy Prouzou, Zimou a Fialou.
A teď tady ukážu vlastně takový výběr práce, který byl pro mě asi nejzásadnější. Samozřejmě těch projektů bylo nespočet, byly to jak soutěže a nerealizované projekty, tak tady ukážu 5-6 projektů realizací už, kterých si myslím, jako, že jsou docela stěžejní jako i pro mě, i pro Diastoriu. Tady určitě všichni poznáváte KLC Nový Smíchov, Kulturní obchodní centrum Nový Smíchov, ještě těsně před otevřením, bez žádných designových úprav, reklam a tak dále, jak byla asi naše představa, aby to vypadalo, že se to moc dneska nedaří udržet v takové čistotě. A tady je centrum z vrchu, možná z nějakého nadhledového nějaký nadhledový obrázek, kde bych hrozně ráda popovídala víc o vlastně propojení toho parku Sacré-Cœur lávkou přes Kartuskou ulici a projekt střešní zahrady, nebo jakoby takové pobytové terasy se střešní zahradou, kterou bohužel francouzský investor nakonec odmítl provozovat. Takže to cítím jako hrozně velkou škodu pro pražské publikum, že jako nikdo to v podstatě, asi si myslím, málo lidí vůbec ví, že to tam je. Tady ještě několik teda obrázků fasád. Já jsem hlavně spolupracovala na fasádách a měli jsme vytvořený taky projekt interiéru, který taky bohužel nakonec realizoval nebyl a francouzští investoři si ho udělali sám, což předpokládám, že každý, kdo trošku s architekturou má co dočinit, tak jakoby na první pohled snad poznal. Tady už ještě jakoby víc obrázků té střechy. Tohle je vlastně šikmá střecha s extenzivní zelení, taky takový počin firmy, která to dělala nahoře. Kombinace extenzivní, intenzivní zeleně, nějakých pochozích ploch, jakoby terasa je tam celá připravena a potom konstrukce, ocelová konstrukce vlastně s betonovou kouzdí, jako nějaká jakási kavárna, ta samozřejmě není jakoby dodělaná. Myslím si, že by to jako prospělo tomu to používat, nicméně škoda prostě. Jsou tam rostlý stromy, platany, kontejnerech pod tou trávou, pod tou vlastně intenzivní zelení. Další projekt byl rekonstrukce půdy v areálu firmy Holport v pražských Holešovicích. A bylo to jakoby zadání bylo, že to měl být showroom pro firmu Artemide. A naším cílem bylo udržet jakoby tu půdu prostě vizuálně v charakter půdy, to měl zůstat. Takže jsme nastavili jenom takový jako průmyslový kontejner, trošku už jsme si s tím zvětšili, tam nějaký prostory kancelářský, ale zbytek té půdy zůstal vizuálně půdou, takže tomu odpovídají i ty materiály použitý, kov, dřevo, sklo, nějaký pozinkový podlahy a industriálnější dojem. Dalším takovým milým projektem byla rekonstrukce cesty v zahradách Pražského hradu pod Královskou oborou, nebo chcete-li pod Míčovnou Pražského hradu. Což byla takový jako taky příjemná práce. Tady skleník Evy Jiříčin. No dál. Rodinný dům Svinaře. To bylo takový jako milý zadání našich kamarádů. Chcem malinký rodinný domek na zahradě vedle svého pozemku, kde teda bydleli, přikoupili pozemek a chtěli malý rodinný dům, ale nemuselo to jakoby splňovat až tak rodinný, vlastně tu půdorys rodinného domu, mohlo to být něco jako pavilon nebo ateliér, kamarádka je sochařka, takže bylo, to zadání bylo prostě skvělé, volný.
My jsme udělali takový 120 metrovou jakoby jenom pruh s prosklením na jižní stranu, prosklenou fasádu s posuvnými dveřmi, s extenzivní zelení na střeše a s gabionovou stěnou vlastně do ulice s průzorem jenom do kuchyně, ke kuchyňskému koutu, ke kuchyňské lince. Součástí toho bylo samozřejmě Tyhens to parkovací stání pro jedno auto plus nějaký malinkatej uložený prostor na kola nebo na zahradní nářadí. Vnitřní prostor byl koncipovaný jako společný prostor s kuchyní a vlastně po obou dvou stranách byly pokojíčky. Dalším projektem byla rekonstrukce Richterovy vily. Tady se to samozřejmě týkalo hlavně terénních úprav a obnovení nebo znovu obnovení nejstarší pražské svatováclavské vinice. A potom vlastně se tady vytvořila taková průchozí terasa, kde se dá sedět s perfektním výhledem na Prahu. A samotná rekonstrukce té historické budovy, kde dneska je asi 3 restaurace. Tady je skleník, který původně u toho domu byl, bohužel se nedal zachovat v té podobě, v jaké byl, už hodně ve špatném stavu, takže jako samozřejmě tvarosloví je zachovaný, ale už je to v novém pojetí. Vinotéka. No, další projekt je rodinný dům Lohkov. Já už jsem v téhle době D3A opouštěla, takže tady jsem spolupracovala víceméně ještě v projektové fázi jenom na nějakých interiérových detailech a prostě menších věcech v interiéru. Souběžně s D3 já jsem se taky zabývala trochu svojí tvorbou. Vyšlo to hlavně z toho, že jsem jako chtěla si vlastně zařídit vlastní byt, takže jsem přemýšlela, co bych chtěla a nevěděla jsem moc, kde si to pořídit. Takže vznikla taková kolekce poliček, křesel, lehátka, stolu, nějakých věšáků, ramínek a tak dále. Dvakrát jsem se s tím účastnila design bloku a jednou z toho, obojí z toho s jednou z mojí spolupracovnicí, tady zmiňuju tu spolužačku proto, protože ona je textilní výtvarnice a vlastně dělá takovýhle tisky, síto tisky na nějaký textily, takže jsme se domluvili, byli jsme tam vlastně společně a projekt byl ten, že se jako tyhle ty dvě věci propojily, takže já jsem ty motivy vlastně zkusila vypálit do plechu. A je to akce. To jsou další věci z té kolekce. Potom jsem trošičku zabrousila taky do dekorativna a měla jsem chuť vyzkoušet šperk, což při tom vypalování do nábytku se mi podařilo prostě se toho trošku dotknout. A to je taková chvilková nálada. Tadyhle to je emblem Millerovy vily, mimo jiné, který se dá pořídit v Millerově vile při návštěvě. A tam jenom zmíním, že vlastně jsem dělala i 3 výstavy pro Millerovu vilu o Adolfu Lossovi v Paříži, v Londýně a v Praze v muzeu hlavního města Prahy. Tohle ještě zpátky trochu šperku. A tady už se dostávám do další fáze. Já jsem souběžně s DAčkem měla takový hobby, který se provozila několik let. A to bylo vlastně sportovní létání na malých motorových letadlech. Ač jakoby na začátku bez jakýchkoliv vyšších ambicí, jak mi to začalo postupně hrozně bavit, získávala jsem si různé kvalifikace.
A v roce 2008 se mi naskytla nabídka, kterou jsem okamžitě přijala a dostala jsem se do kokpitu Boeingu 737-800, naší v dnešní době největší letecké společnosti, jako druhý pilot. Samozřejmě i pro mě to byl hodně rychlej a velký skok a změna v životě. A teď bych tady v takovém taky rychlém sledu chtěla promítnout hodně obrázků, jak to vypadá ze zhora z 11 km pohledy na zem. Nebudu komentovat úplně všechno, samozřejmě tady pro architekty Paříž, La Défense, Versailles, tím končím. A obrázky jdou dál, jenom mi jde o to vlastně ukázat fakt takovou mozaiku a pro vás jako pro architekty nebo pro lidi, co mají něco dočinění s nějakým estetičným, vlastně ukázat, co všechno lze vidět. Já jsem vlastně po 4 roky intenzivního lítání se nestačila divit, co vlastně na té zemi všechno je a jak je to prostě fascinující. A tak jakoby mým záměrem teď jakoby vysvětlit to, že vlastně jsem si našla hroznou paralelu v tom, jak v, v těch dvou profesích, v té architektuře, v tom lítání, že pro mě tohle to jsou neskuteční vizuální jako dojmy a strašná jako inspirace pro jakoukoliv další tvorbu. Samozřejmě nese to sebou i to, že cestujete hodně, takže někdo, kdo má v sobě už stigma architektury nějaký, tak se vyhledává ty věci, co ho zajímají, chodí do navštěvuje prostě, kde odbožně je, já nevím, města, muzea, studuju nejrůznější struktury letišť a hotelů a přitom prostě si užívám tuhle tu podívanou. Samozřejmě, jak ta příroda samotná, tak zásahy člověka do té přírody, tak povětrnostní podmínky, prostě různé optické klamy, vzniklý hustotou atmosféry, jsou prostě neuvěřitelné věci, které jsem absolutně vůbec nečekala, že něco takového někde zažiju. Osvětlení krajiny. Hlavně taky na tom jsem si uvědomila, je ten neskutečný prostor, který tady na zemi, jako, jak je to všechno, to měřítko, jak vlastně jsme malinký, ještě potom se vrátím k tomu při dalších fotkách závěru. Tohle je moje nejoblíbenější řídící věž na letiště v Fuerteventura. Že to je o tom hledání té architektury všude. A tady vlastně zásah člověka nějaký pobřežní turistický oblasti, samozřejmě zásah člověka, ono z vejšky to vypadá pořád hezky a někdy ten význam toho je dost katastrofální. Tohle je například poušť v Egyptě a tohle je zavlažená oblast podél Nilu, tady honci Nil. A vlastně do nekonečna vidíte jenom pruh táhnoucí se podél Nilu. A rozvedení, rozvody vlastně vod do těch malinkých městeček podél Nilu. A tadyhle v téhle části vidíte pro mě neskutečný land art. To jsou egyptský políčka v poušti. Prostě kam dosáhne hadice, tam je zeleno. Tohle to už je ještě k tomu prostoru, jak jsem mluvila, tohle to je Afghánistán. Pro představu letíte třeba 3 hodiny nad takovýhlema horama rychlostí 900 km za hodinu. A jsem jenom přemýšlela, jak tady někdo chce hledat například Bin Laden. A ještě vlastně k tomu celému, kolikrát mě napadlo, když jsem tam tak seděla a koukala, jasně to srovnání, že někdo v ateliéru a snaží se vymyslet nějakou skvělou, nějaký skvělý projekt, tak aby technicky fungoval, aby provozně fungoval, aby prostě to vypadalo dobře, ladně, nenásilně, bylo to minimalistický.
A pak prostě takhle se párkrát proletíte a zjistíte, že všechno tady je daleko, daleko dokonalejší formě a prostě byla jsem fakt to udivená. Takhle to vypadá v té kanceláři nový. Takhle v akci, takhle na Vánoce. Takhle vypadají přístroje za letu. Takhle to vypadá na přistání. Díky za pozornost. Dobrý večer. Komunikace architektury je téma, které mě dlouhodobě zajímá, přitahuje, které mapuju a k kterému se vztahuju. Architekturu totiž chápu taky jako komunikační systém. Interní, kdy architekt během tvorby komunikuje návrh sám se sebou, a externí, kdy ho komunikuje se svými kolegy, s klientem, s profesemi, se stavbou a případně dál s veřejností a médií. Řešíme, jak udržet architektonický koncept a kvalitu od první myšlenky během celého složitého procesu po realizaci. Realizovaná architektura totiž mluví sama za sebe a ze své podstaty nepotřebuje interpretaci a reprezentaci. A toto moje téma má momentálně možnost testovat ve třech rovinách. Profesně se pohybuju mezi prací, školou a galerií. Praxe je základ, bez kterého by škola ani vize galerie nebyly. Je tvrdá, náročná, zároveň reálná a smysluplná. Projekty nedělám nikdy sama, ale dělám je ve spolupráci s dalšími architekty. Dělám alespoň jednu soutěž ročně. Jde o to vyzkoušet si bez omezení věci, ke kterým se normálně nedostanu. Václavské náměstí s Honzou Bradáčem a Michalem Bernardem. Městský dům Dobříš s Tomášem Zmekem. Smuteční suň v Rovnici nad Labem, zase s Tomášem Zmekem. A Centrum přírodovědných a technických oborů v Ústí nad Labem s Ivanem Kroupou a s Anou Švehlíkovou. Baví mě také recyklovat stará místa a staré domy ve městech i na vesnicích. Vkládat do nich současnou vrstvu a standard. Jsou to převážně byty, ale třeba i hospoda v Máslovicích. To jsem dělala s Vojtěchem Teclem a s Honzou Skočkem. Statek v Pravěticích. Dům pro neuroložku. A pergola a venkovní kuchyň s Anou Švehlíkovou v italském Bornu. V
Toskánsku. Pak tady mám jeden úplně izolovaný objekt, který jsem dělala s Martinem Řežábkem a je to rozhledna do Československého Švýcarska. Další oblast je škola. Výuka je nadstavba každodenní práce, je to trénink a je to pro mě i zábava. Pozitivum umprum je v mezioborovosti, ve vzájemném respektu mezi kolegy, v příjemném pracovním prostředí a v individuálním přístupu ke studentům. V A2 asistuju Ivanu Kroupovi. Do našeho 20členného ateliéru se studenti přímo hlásí a jsou v něm celých 6 let studia. Jsou přijímačky. Snažím se jim studium zpříjemnit, aby z něj neměli trauma, jako já jsem měla z ČVUT. Kromě normálního chodu semestrálních cyklech pořádáme přednášky, výstavy. A večírky. Jezdíme na zahraniční workshopy. Je to mimo jiné proto, abychom taky zažili něco jiného. Vždycky tam spolupracujeme s místní univerzitou a ten výkon, tu práci na workshopu potom kompenzujeme cestováním. Tam to byla Brazílie, teď Kolumbie, Gruzie. New York. A nedávno jsme se vrátili z Bangkoku. Pro mě osobně je škola především mentální hygiena. V připravovaném projektu galerie se protnuly pozitiva z práce a ze školy. A stalo se to v momentě, kdy jsem objevila nevyužívaný prostor v pražském Podskalí. Na ten prostor navázaný na ulici, ten pokračuje dále terasou ve vnitrobloku. Pod terasou je polozapuštěný suterén. Když to opráším, tak vzniknou 3 komorní, výstavní a společenské prostory. Jsme neziskový spolek. Máme partnerské galerie fungující na stejném principu. To znamená architektka, která kromě své kanceláře vede i galerii. Jednu v Curychu a jednu v Berlíně. Programově se chceme věnovat architektuře úplně v nejširším slova smyslu. Chceme spíš prezentovat fenomény a tendence, které jsou úplně nejaktuálnější. Letos to budou takové ochutnávky. První výstava, pozdní sběr, potom Thomas Haury, nakonec gerilová architektura. A příští rok bychom chtěli začít cyklem jednoročních témat a příští rok to bude forenzní architektura. Je to založené na výzkumu, který probíhá v Londýně a ty závěry a poznatky a metody bychom chtěli aplikovat na území Prahy. Máme ještě větší ambice, chtěli bychom zpřístupnit veřejnosti malou mediatéku, chtěli bychom dělat publikační činnost, rezidenční pobyty a uvidíme, co nám okolnosti v budoucnu dovolí. Já děkuju za pozornost a děkuju Kruhu za pozvání.
Dobrý večer. Tohle je fotka samospouští ze střechy našeho bývalého ateliéru. Jsou na něm moji kolegové Josef Kucián, Aleš Kubalík a Jakub Našinec. Spolupracujeme spolu 12 let pod názvem Sporadical a dnes bych vám chtěla představit tři projekty, které vznikly naší společné dílně. Tohle je první z nich. Staré Malešice a v pravé části je Malešické náměstí. Náměstí s kaplí svatého Václava a přilehlá zástavba tvoří historické jádro starých Malešic. Kdysi klidná periferie Prahy s původním venkovským charakterem je dnes obklopena výstavbou a negativně poznamenána průjezdnou dopravou. Takové bylo zadání. Tady jsou Malešice, jejich poloha vzhledem k centru města, centru Prahy. Malešice nikdy nebyly souvisle se rozvíjející městskou částí, vždycky se rozrůstaly jenom v rámci svých téměř neměných hranic. A díky svému venkovskému charakteru postrádají prvky klasické městské zástavby. Nemají ani žádné významné architektonické dominanty na důležitých veřejných místech. Takhle vypadá situace dnes, zástavba. Tohle je fotografie náměstí a za strom je kaple svatého Václava. V souvislosti s centrem starých Malešic přemýšlíme o každodennosti, praktičnosti, jednoduchosti. Na náměstí a v jeho okolí je mnoho přitažlivých míst a zákoutí. Pomůžeme je obyvatelům znovu objevit tím, že prostor zjednodušíme a zpřístupníme. Chceme vrátit náměstí původní velikost a strukturu. Pro obvod náměstí je charakteristická nepravidelnost, která vznikla během staletí. Je to hodnota, na kterou chceme upozornit a kterou chceme podpořit. Chceme, aby plocha náměstí byla jednotná. Zjednodušili jsme uliční sítě. Navrhli jsme veřejně přístupný sad, kamenné náměstí a zelená volná plocha sadu se vzájemně doplňují. Sad vytváří bránu při příjezdu do náměstí. Tohle fotografie z roku 1938, kde je vidět situace. Součástí řešení byl zámeček. Chtěli bychom, aby se stal komunitním i správním centrem. V úloze jsme tedy řešili tři oblasti, náměstí, zámeček a sad. A já se teď budu věnovat jenom náměstí. Našli jsme si místa, lokality, které jsme chtěli nějakým způsobem obnovit. Kaple na náměstí je přirozeným centrem této části náměstí. Navrhujeme odstranit náletové dřeviny a zanechat jenom zdravé a vzrostlé stromy. Kolem kaple je kamenný kruh, který vymezuje i vnější prostor. Dlažba běží až k fasádám domů. Kolem stromů jsme navrhli kruhové lavičky, ze kterých je vidět do všech míst náměstí. Navrhujeme obnovit rybníček. Nemusí mít původní tvar ani velikost, ale měl by vzkřísit paměť místa. Tady je na pohlednici vpravo dole původní rybníček. Tohle je situace před hotelem Baroko a naše představa, jak by to mohlo vypadat. Jediným domem na náměstí, který nezapadá do zástavby, je jednopodlažní prodejna s plochou střechou. Myslíme si, že nemusí být zbourána. Navrhujeme dostavět patro a dostavět novou fasádu. Zákoutí a zálivy, které vznikly na hranici náměstí, chceme zahrnout do plochy náměstí, chceme, aby se staly součástí veřejného prostoru.
Dalším příkladem je bývalé rozcestí, které je dodnes patrné. Je tam velký strom a my navrhujeme sjednotit znovu povrchy a usměrnit průjezd, umístit lavičku pod strom. Takhle vypadá příjezd do náměstí, kde se mění povrchy, čímž se dává najevo, že se ocitáte na náměstí. Tohle je jenom krátce pohled na zámeček, prostor před ním a představa sadu. A tohle je další projekt. Mateřská škola na břehu Butiče. Na obrázku je náš návrh, tyčky jsou stromy. A tohle je fotografie z průzkumu terénu z kolegy. A vpravo na situaci je vyznačená hranice řešeného území. Vlevo je rameno Botiče před regulací. Toto území bylo až do 20. let využíváno pro zemědělství a zahrady. A od 20. let regulační a územní plány vyhrazují tento prostor pro sportovní, rekreační plochy a později i pro veřejné vybavení. Tady je vidět vývoj struktury zástavby od druhé poloviny 19. století. Ten poslední obrázek je vpravo dole současná situace. Jsou tam dva pavilony. Tohle už je náš zásah a plochy v kontextu celého území, které jsme řešili. Zabývali jsme se zelenými plochami v širším měřítku. Pozemek je uprostřed. Porovnávali jsme velikosti zahrad s naším pozemkem. Ten je úplně dole v řadě. A nakonec jsme navrhli dům, který půlí pozemek na dvě poloviny. Jedna je jižní zahrada pro mateřskou školu, která je uzavřená. A na severu je veřejná zahrada, která může být využívána obyvateli čtvrti a studenty gymnázia, které stojí naproti. Tvar domu vycházel z limitů a částečně také z majetku právních vztahů, které na obrázku vidí, že každá barva je jiný majitel. A to je pohled zhora. A navrhujeme budovu vyhnout nad terén. A vznikne tak prostor, který vytvoří kryté místo před sluncem, před deštěm a má další kvality, které jsou zobrazeny na schématu. Tohle je naše představa, jak by to mohlo vypadat. Volné přízemí a propojené zahrady. Pohled od Botiče. Zahrada v akci. Situace. Budovy z přízemí jsou ty tři vstupy do budovy. Šedá plocha je kryté místo pro venkovní hry. Napravo je zahrada mateřské školy a vlevo veřejná zahrada a dále tam gymnázium. V horních patrech jsou umístěny třídy a jsou propojeny pavlačí, která vypadá si takhle. Tohle bude o lásce. Hraběnka Žofie Chodková byla vnučkou Karla Chodka. Její sounáležitost ke šlechtickému rodu byla daná už v zadání soutěže. Je to prostor před Písečnou bránou a ústí tam Chodkova ulice. Na fotografii uprostřed je Žofie Chodková a drží za ruku Františka Ferdinanda. Arcivévoda František Ferdinand se Žofií seznámil na konci 19. století a hluboce se do ní zamiloval. V roce 1889 se stal nečekaně následníkem trůnu a vzhledem k rodové nerovnosti byl sňatek nepřijatelný. Ale bylo evidentní, že se František ženy, kterou miloval, nevzdal
a císař nakonec sňatek povolil pod podmínkou, že Žofie ani budoucí děti se nestanou členy královské a císařské rodiny. To nás inspirovalo a pojali jsme koncept jako vyznání Františka Ferdinanda Žofie. Navrhli jsme kruhovou fontánu, která využívá přirozeného spádu terénu, voda je do ní přiváděna tryskami. V horní části dále gravitací proudí dolů a mizí ve štěrbině, dále je pak přečerpávána. Že hladina je zčeřená a na ní je vyznání Františka Ferdinanda Žofie. Cítím se jako znovu zrozený. Dobrý večer. Já vám tedy zkusím v rychlosti něco povědět o vzniku knížky Solidarita a o tom, jak se žije na sídlišti, o kterém knížka je. Tady je právě knížka, která přijíždí na Solidaritu a tady se dostáváme k tomu, proč vlastně knížka vznikla, vydal ji Archiv výtvarného umění v roce 2014 a já jsem měla na starosti vlastně dát knížku dohromady a vůbec vymyslet, proč a jak knížku uchopit. Vzniklo to z mé iniciativy, protože jsme se jako rodina rozhodli a nevešli jsme se do bytu, scháněli jsme bydlení v Praze a jako asi každá rodina s dětmi hledali jsme domek se zahradou, ideálně blízko metra. A našli jsme Solidaritu a tohle je vlastně domek, který jsme koupili. Jak jsem se dostala k vydání knížky, bylo to proto, protože první iniciativou bylo, když těsně, co jsme si domek koupili, Terezie Nekvindová zorganizovala prohlídku po Solidaritě s panem profesorem Šváchou a vlastně díky tomu jsme zjistili, že jednak to, jak je to místo zajímavé a kvalitní, ale zjistili jsme také, že vlastně dozvědět se o něm něco víc do hloubky vlastně je skoro nemožné nebo je velmi náročné, protože o Solidaritě do té doby vlastně nic moc nebylo. Tohle je záběr z interiéru, už lehce před demolicí, než jsme ho vlastně celý zdemolovali a postavili v podstatě znova. A to je dopoledne a tady je večer, kdy jsem poradila a to je jeden z těch důvodů dalších vlastně, proč vznikla knížka, protože to, že máme rodinu a žijeme na Solidaritě s dětmi, tak vlastně tím člověk velice rychle dokázal rozklíčovat vlastně, proč život je tam příjemný nebo proč vlastně stojí za to se tou lokalitou zabývat. Dalším motivem bylo setkání s Kimberly Elman Zalekor, což je teoretička architektury žijící v Americe a ku podivu věnuje se bytové výstavbě poválečného Československa. Vydala knížku, skvělou knížku, vlastně první takovou shrnující knížku o českém bydlení poválečném, byla přeložena i do češtiny nedávno a přijala pozvání a absolvovala s náma vlastně prohlídku Solidarity a byl to dalším takovým motorem, proč vlastně knížku udělat. Pak jsem přizvala další teoretičky
architektury Evu Novotnou a Míšu Jadíkovou Janečkovou a oslovila jsem je včetně Kimberly Elman za Rekord, aby o solidaritě se nepokusili něco sepsat, něco ale přívětivého běžným vlastně uživatelům a obyvatelům solidarity. A tím vznikly vlastně tři teoretické nebo spíš architektonicko-historické texty, které v knížce jsou a věnují se vlastně poválečné výstavby obecně, aby v tom byl nějaký jakoby celoevropský nebo celosvětový kontext. Pak je vlastně inspirace ve Skandinávii a vlastně důležitý motiv masové prefabrikace, protože solidarita tím byla vlastně prvotní nebo průkopníkem. To jsou tři teoretické texty, ale protože jsem jim věděla, nebo už jsem měla zažito, že solidarita není jenom o teorii, ale je hlavně o tom, jak se tam žije, tak jsem měla takovou představu, že by bylo fajn, aby ty texty historické nebo mluvící o tom, jak to vznikalo, byly proložené tím, jak se tam dneska žije. Oslovila jsem tedy 12 jak starou usedlíků, tak novou usedlíků, kteří na solidaritě žijí. Vedla jsem s nimi rozhovory a každého vlastně jsem požádala, aby se i nějakým způsobem tam prezentoval, vyfotila Dora Kubíčková, fotografka, vlastně každý ten, s kým byl vedený rozhovor, je tam se svým domkem nebo se svým bytem zobrazen. Dalším takovým přídavkem byly takový albíčka, vlastně rodinný albíčka, co se odehrával život rodiny na pozadí solidarity a ku podivu každý byl ochotný a věnoval mi nějaké do rodinné fotky. Takže to teď se strašně pomohlo to dělat takový trošku jako jiný náboj. Takhle vlastně vypadají ty kombinace rozhovorů a fotek. Tady máme to sídliště, knížku. Na knížce ještě spolupracovala Adéla Svobodová, to je grafička, která uvedala knížce vlastně celou vizuální podobu a jak jste si mohli všimnout, i ty jednotlivé kapitoly jsou vlastně výrazně rozděleny. Na obálce například jsou pohledy a tak dále. A její parádní design získal záhybo vydání vlastně třetí cenu na nejkrásnější knize roku. Jediným mužským prvkem v knize je fotografik Tortuček, který fotil současný stav solidarity, protože jsem chtěla, aby tam byl i nějaký takový neformální záběr, vlastně, jak vypadá sídliště dnes. A to je vlastně finále knížky, kdy proběhl křest. A křest proběhl ve Strašnickém divadle, což vlastně byl záměr, protože ta knížka byla tak hodně orientovaná, nebo je hodně orientovaná právě na místní, nebo na tu lokalitu solidarity. A bylo fajn, že vlastně přišlo spousty místních obyvatel, což mě hodně bavilo na tom. A tady jsou záběry vlastně ze Strašnického divadla a kolem Strašnického divadla bych chtěla trošku otočit povídání právě na to, jak ta solidarita nebo vůbec to, ten život tam funguje dnes. A tady máte původní plán z roku 1946-1947 od architekta Františka Jecha a veprostřed vlastně už jeho záměr byl, aby solidarita měla nějaký kulturní centrum a kulturní zázemí. A to považuji za obrovsky důležitou věc, že kromě samozřejmě školek, školy a obchodu, občanské vybavenosti, je tam i důraz na tyhle ty sociální a kulturní prvky. Divadlo bylo naštěstí postaveno, v 60. letech dokončeno a pravděpodobně budete nejvíc znát z Zimmermanovské éry v 80. 90. letech, ale dneska tam působí soubor X10, možná znáte taky, a je to právě takovým motorem nebo je pro mě strašně důležité, že tam něco takového je. A tady chci právě trošku poukázat na ty aktivity nejen divadla, ale právě i toho, co to divadlo dokáže generovat vlastně v tom svém bezprostředním okolí, protože ředitelka divadla Lenka Kolihová-Havlíková je poměrně otevřená a právě její záměr není jenom mít současné hry klasického střihu divadelního, ale jde právě i s divadlem ven a komunikuje výborně s okolím. Takže na sebe nabalili spousty místních lidí, vlastně stalo se z toho takové zázemí solidarity a propoje to v podstatě řadu jako aktivních lidí. Tady máte jeden jejich projekt, což je Site Specific divadla a tohle je solidarita a vidíte tam ve prostřed, to je architekt František Jech a provádí po sídlišti.
Má to obrovský úspěch, je samozřejmě spousta místních lidí. To absolvovala tohle další divadlo. Kocourkov, to se odehrává ve Strašnické škole. A Solidaritě, taky zajímavá budova, a divadelníci dokázali prostě vymyslet, oslovit ředitelku, přemluvit ji a zahrát tam. Dalším takovým prvkem, který se propojuje vlastně ty kulturní aktivity s těma občanskými aktivitami nebo místníma lokálníma aktivitama, je párek před divadlem, kdy zase se podařilo holkám z divadla za vzájemné spolupráci s místními realizovat pódium skromné a přenosné sedáky. Tady se odehrává vlastně letní festival Strašná, který se tam organizuje každý rok, nebo Zažít město jinak před divadlem. Podařilo se díky vlastně i funkční divadelní kavárně, vlastně, která umožnila nějaké setkávání místních, vlastně vykřesat naučnou stezku o Strašnicích, kde jedno ze zastavením je sídliště Solidarita. A jedním z posledních projektů, který tam takhle společně vznikl vlastně na kooperaci místních obyvatel a divadla, je předprostor před divadlem, který měl zabránit vlastně parkoviště a popelnicím přímo před vchodem do divadla. A to je úplně vlastně fotka z podzima. A je to vlastně dalším takovým krokem, nebo předkrokem k jednomu z opravdu už poměrně velkých projektů, a to je revitalizace celého parku, který vznikl na popud městské části. To musím dodat možná i k té realizaci předtím, že městská část vlastně vyzývá občany a přispívá jim na realizaci takových drobnějších úprav veřejného prostoru. A tohle je poslední projekt Prahy 10, jmenoval se Moje stopa, a je to vlastně vyčlenění 5 milionů na nějaké aktivity občanské a zlepšení veřejného prostoru. Dali jsme se dohromady spousty lidí už a s divadlem a vlastně vymysleli jsme nějakou základní revitalizaci parku před divadlem a vlastně hlasovali potom občané Prahy 10 podle pravidel demokracie 2.1 a i díky určitě tomu, že tam nějakým způsobem to sídliště funguje, tak získali poměrně dost hlasů a skončili jsme jako druhý, možná se to bude i realizovat. A tady pak vám dopřeju nějakou degustaci z toho, jak se na Solidaritě žije a žilo. A zakončím to věnovanou dámským sedákem té architektuře. Všechno. Já chci ještě říct, že Bára zapomněla zmínit, už tady není. Jo, ještě máme Báru druhou, pardon. Pojď. Ale Bára první zapomněla zmínit, že otevírá taky galerii architektury. Takže mějte oči nastražené a předávám mikrofon. Moc se omlouvám. Dobrý večer. Já jsem tady z patrných důvodů dneska sama, ale je už chtěl. Ale normálně jsme tři, jsem já a jiníci v sadě. Na vašich cestách se rádi inspirujeme intaktními domy, které vlastně reagují na své okolí. Dnes v tuto chvíli už moc necestujeme od té doby, co jsme začali pracovat. Takže jsou to spíš cesty do práce. Baví nás stárnutí domu, je to vlastně věc, která nás fascinuje. Snažíme se ji nějak reflektovat i v naší práci. Architekti mají jednu velkou výhodu, že se můžou pustit do čehokoliv, takže tohle je jeden z našich prvních, naše první zadání, náhrobek. Poprvé na stavbě jsme se objevili, když jsme navrhovali sklípek pro mýho tátu. Ještě jsem neřekla, že jsem se rozhodla, protože vždycky, když přijedeme do Prahy, tak se nás všichni ptají, jaký je život na maloměstě.
a jestli se tam nenudíme, takže jsem vybrala samý fotky, které nenajdete na internetu a v časopisech a jsou třeba z mobilu, takže jsou ve špatné kvalitě. Na stavbě jsme se naučili hodně rychle improvizovat. Zjistili jsme, že to, co není na papíru, tak není ani na stavbě. Takže takhle vznikl například světlík. Improvizace pokračovala i v archivu. Vlastně táta chtěl zrecyklovat starý sloupy do vinohradu, takže z toho vznikl archiv. Stavba neměla žádné stavební povolení, řekli nám na úřadě, že to máme rychle postavit, aby si toho nikdo nevšimnul. Kolaudaci provedli spolužáci z Umprumky a Karel. Zároveň to byla zátěžová zkouška. V interiéru jsme navrhovali veškerý mobiliář. Místo kola odvozu jsme vymysleli takový lustr, který, díky kterému je na dně každé skleničky hvězdička. Není to náhoda. Od té doby, co máme modráka, tak za náma neustále jezdí vážené návštěvy. Je dobré architekturu taky kombinovat s prací ve vinohradu. Tohle to byl projekt, kde jsme se náhodou objevili. Měly tam vlastně vzniknout dva byty opláštěné sádrokartonem. Přesvědčili jsme investora, že se to nesmí stát, že prostor musí zůstat otevřený. Vymysleli jsme vlastně takové oka, aby bylo možné jim procházet. A slíbili jsme, že najdeme nějakého investora, který do toho půjde, to se povedlo. Současně jsme pracovali na stavbě 5 bytů. Jako studentům nám nepřišlo vůbec divný udělat venkovní chodbu vysutou nad dvorem, navrhnout si fasádu na míru nebo udělat záchod na terase. Tohle je náš první rodinný domek. Patří lidem, kteří mají kravín. To je taky super na malom městě, že nepotkáte skoro žádný architekty. Na začátku, když jsme začali spolupracovat s klukama, tak jsme si řekli, že nebudeme ukazovat nehotové věci, ale to nás nenapadlo, že všechno bude trvat tak dlouho, takže tohle je po 3 letech. Už na diplomce jsem se věnovala znojmu. Řešila jsem vlastně předhradí hradu jako kulturní centrum s sálem. Od té doby jediné, co se na místě stalo, tak nám rotundu zasypali štěrkem. My jsme to trošku dotvořili s kamarády trpaslíky. Každý koupil jednoho. Modrákovi následovníci. Je to taková trošku nevýhoda, že to jsou stavby, které slouží pro volnočasovou aktivitu. Takže ten vpravo nahoře se právě ještě staví, ten vlevo dole má stavební povolení a ty další dva jsou zatím povolené studie. Sklípky byly na výstavě, která byla vlastně hostující k výstavě Víno a architektura ve střední Evropě, končila ve Znojmě. Stůl je dělaný na míru do domu, kde žijeme, pracujeme. To butik Brusinky ve Znojmě je to ukázka toho, že většinou za náma přijdou lidi, kteří to chcou mít skvělý, ale nemají na to peníze. My se pak snažíme přesvědčit, že to může být dobrý i za málo peněz. Takže je takový systém všechno voholený na zdivo a
systém kolíků, na které se dá všechno zavěsit. Často se snažíme i komunikovat s okolím a bavit se třeba o nějakých hodnotách, které jsou kolem nás. Na tohle jsou třeba, tady nám to nevyšlo, dveře máme v ateliéru a čekají na to, že někdy někam použijeme. Tuhle stodolu se podařilo zachránit, nezbourá se v jedné vesnici. Naše první městská zakázka. Z návrhu sice zbylo jenom zdláždění, ale i tak z toho máme radost. A tady nás najdete. Je to dům, který zvenku vypadá, jako by jsme se ho nedotkli. Neměli jsme žádné ambice ukazovat, že jsme architekti. Takže vlastně je restaurátorsky opravená i z okny. A pokud se předkoníte přes tu zítku, tak uvidíte, že jsme vykopali velkou díru, že jsme chtěli mít ateliér ve sklepě, ale ten neměl okna. Takže jsme vytvořili takový anglický dvorky. Dneska vypadají takhle, tak jak Lenka mluvila o tom, že ti betonáři z Jižní Moravy dělají jenom ty točitý schodiště, tak ono tady není moc lidí, kterým se chce pracovat s betonem, takže ti nám dělali vlastně tady ten dvorek s tím květináčem. Památkářům jsme namluvili, že to potom obložíme kamenem. Při té příležitosti nám zbylo trošku betonu, tak jsme si vybetonovali vanu na zahradě. Takhle vypadáme o Velikonocích. Dům si žije trošku vlastním životem, takže těsně před obědem, když svítí sluníčko, tak nám svítí pisoár. Místnosti ve sklepě jsme propojili takovým portálem nasvětleným. Tohle je nejmladší člen party. A ve vyšších patrech tady jde uvidět naše zásahy. Máme takovou tezi, že pokud se rozhodnete bydlet v památce, tak byste se měli přizpůsobit jí a ne ona vám. A funguje to, je to super. V těch horních patrech jsou krásně zachovalé interiéry, jsou tam vlastně původní šatovské dlažby, na kamnech pořád vaříme a tohle je vzkaz od našich návštěvníků. Díky.